Ahoj, tady Pavel Říha. Já jste si asi všimli, poslední tři dny probíhala aukce o naše první NFT v rámci Future Digital. Gods of the Future Land. A byl tam Perun, byla tam Vesna, byla tam Morana. V tuhle tu chvíli jsou všechny tři NFT vyprodána a já se s váma dneska chci kouknout na plán co bude dál? Co nás uh, čeká dál v rámci Future Digital na této časové ose, kterou jsem si pro vás připravil? Uh, to, co se stalo za poslední dva dny, byla jízda. Postupně se vyprodali top tři bohové: Perun, Vesna, Morana. Uh, další jsou samozřejmě na cestě, ale. Tito tři měli nejvyšší guts rank, to znamená, budou to opravdu ti tři nejhodnotnější. Takže gratuluju kupcům, Perun byl vydražen za 4,99 Eterea, Vesna byla vydražena za 3 Eterea a Morana byla vydražena za 2,9 Eterea. A moje odhady, když jsem si tak soukromně odhadoval, a nakolik to vidím, byly mezi třemi až pěti étery. Takže mám obrovskou, a obrovskou radost, že se mi to potvrdilo, že v tom vidíte tu hodnotu. A. Jsme na začátku. Jsme na začátku něčeho opravdu, opravdu uh, velkýho. To znamená, pojďme se kouknout na nějakou časovou osu, na nějaký timeline, na nějakou vizi toho, co vlastně je Future Digital. Koukneme se na to podrobněji než kdy dřív, takže dávejte uh, dobrý pozor. A uh, tyto futurističtí bohové, Gods of the Futureland, 21 bohů, tři, který jsou prodaní, další 18, kterých přijde, jednoduše jsou vstupenkou do tohoto světa. Jsou nejhodnotnějším NFT v tomhletom světě, který zpřístupní všechno další, co se tady bude v následujících měsících a letech kolem Future Digital dít a že to bude velký. Ale to znamená, co uděláme a velmi brzy v rámci a Několika dnů spustíme nový Discord a Futureland Discord, kde začneme budovat nejlepší českou komunitu o NFT, Webu 3.0, metaverzu, virtuálních světech. A samozřejmě, držitelé Futurelandu, to znamená v tuto chvíli primárně Gods of the Futureland, budou mít speciální přístupy do zákulisí, budou mít svoji diskuzi, budou mít a, lepší přístup a, k týmu Future.digital. A to je první krok, který uděláme teď fakt brzo a začneme komunikovat, začneme si sdílet věci, které se dějou na poli toho webu 3.0. Bude to fakt živá a komunita plná hodnoty, plná obsahu. A další věc. A jak jsem říkal, a první tři bohové se prodali za 5, 3 a 3 etery, to znamená, a takhle nějak vypadá aktuálně etereová peněženka. Otázka je, co s tím. A, a je jasné, že. Tento první prodej 21 bohů, tato aukce, je tak trošku crowdfunding, vlastně příprava na něco mnohem většího. To znamená, drtivá většina peněz, za který byly prodáni tito bohové, a stejně tak ty další, kteří teprve přijdou do aukce, půjde zpátky do rozvoje projektu Future Digital a do vytváření hodnoty pro držitele těch NFTček Gods of the Future Land. To znamená, tam půjde drtivá většina, to je můj cíl, to je můj cíl s touhletou první sérií, obklopit se lidmi, kterým to dává smysl, který jsou v souladu s tou vizí, uh, vlastně přiby, přibrat jak sobě uh, do toho společenství, do toho týmu, být společně u začátku a pak začít budovat uh, něco naprosto skvělého. To znamená, uh, co můžu říct teďka? Pozor, rozšiřujeme tým a pokud, a teď nemyslím tým držitelů NFTček, ale pokud máte pocit, že chcete být součástí budování nejúspěšnějšího Web 3.0 projektu, nejenom na československém internetu, a jdeme i globálně, tak se ozvěte na mail zavináč future.digital future .digital a můžeme se o tom pobavit. Pokud máte pocit, že umíte něco, co by mohlo být na této cestě užitečný, pokud jste nadšení pro tuhletu cestu, tak velmi rád s váma budu mluvit a teď uvidíte dál na této timeline, co vlastně vš všechno chystáme a co vlastně všechno budeme dělat. Je toho totiž fakt docela hodně. A je to moje mise na příštích 10 let. To znamená, to znamená, první věc, kterou chceme udělat taky velmi brzo, je odstartovat projekt NFT Česky a, a, a aspirujeme tady na to vybudovat největší český magazín o NFT metaverzu a virtuálních světech. A, naše jedinečnost je, že. Tady je hodně věcí o blockchainu, o NFT, o bitcoinu a tak dále a tak dále. Ale o co tady jde a v čem cítím naší jedinečnost jako Future Digital je, že oslovíme mainstream. Budeme komunikovat trošku jinak, nebudeme komunikovat technicky, budeme ty věci zjednodušovat, budeme je vysvětlovat v širších společenských, kulturních a, a ano, i technologických souvislostech. Ale není to něco pro blockchainový díky, je to něco pro širokou veřejnost, který, kterou zajímá technologie, co pro, ně, pro ně bude znamenat v jejich biznisech, co pro ně bude znamenat v jejich životě. To znamená, tohle to vnímám jako velkou jedinečnost. Já sám nejsem nějaký technologický geek, neumím programovat Kryptoměny, neumím programovat virtuální realitu. Uh, Tohle ty technické věci jdou dost mimo mě, ale uh, chápu souvislosti. A to je něco, co je za mě naprosto naprosto uh, klíčový. Uh, spolu s tím samozřejmě otevřeme Twitter, Instagram a Facebook NFT Česky. Uh, a to je něco, co se co se stane poměrně rychle, na čem začneme pracovat, protože opravdu tady chceme vybudovat tu komunitu, chceme zjednodušit tyhle ty složitý věci tak, aby to prostě v češtině chápalo masa lidí, aby tomu porozumělo co nejvíc lidí a urychlilo, urychlilo to ten tady nějaký československý trh nebo česky mluvící trh i v konkurenci s tím zahraničím. Aby prostě a, lidi, kteří neumějí anglicky, nebyli technologicky pozadu jenom kvůli tomu, že že prostě to nemůžou sledovat v angličtině. Takže to je jedna z věcí, a, kterou chceme změnit a, s, tímto, a, s tímto projektem začít budovat tu komunitu opravdu masivně směrem na a, mainstream, a, další. Další, co je v časových ose, je samozřejmě našich 21 bohů, to znamená ustanovení poradního kruhu Futurelandu, jakmile všech 21 bohů bude mít svoje majitele a otevřít diskuzi o dalších krocích na česky i anglicky mluvícím trhu, protože zdržiteli 21 bohů nejenom že z toho budou mít prospěch, že z toho budou mít podíl, ale budu se s nima o tom otevřeně bavit, co je v plánu, budeme si sdílet zpět vazby, budeme prostě o tom diskutovat a společně udávat ten směr. To znamená, to je, co se stane v momentě, kdy tady bude 21 držitelů, Bohu Gods of the Future Land, kdy všichni bohové budou vyprodáni. Aktuálně je vyprodána první vlna. Na co? Na co cílíme, co chystáme. Jsou tu nějaký česky mluvící projekty, jsou tu nějaký anglicky mluvící projekty. Oboj má obrovský obrovský potenciál, trošku v jiných rozměrech. Dám vám příklady těch projektů. Který jsou v různých v fázích úvah a rozpracování. Neříkám, že úplně všechno z toho se stane. Naopak možná se stanou některé věci, které tady napsané nejsou, ale ten trh se strašně rychle vyvíjí. A my půjdeme samozřejmě tím směrem, kde v, tu den, v ten daný okamžik spolu s poradním kruhem 21 bohů. Uvidíme ten největší potenciál tu největší možnost, kde můžeme za dát nějakou přidanou hodnotu a zároveň, kde může celý projekt Future Digital a nejrychleji růst. To znamená, česky mluvící projekty samozřejmě uh, stáme další rozvoj Futurelandu jako takzvaného utility NFT pro Future Digital, to znamená toho NFT s přidanou hodnotou, uh, toho, který vám umožňuje být tohodle všeho součástí a zároveň samozřejmě uh, Futureland jako takový uh, má ambice, potenciál obrovský potenciál pro herní zábavní průmysl, ať už můžou vidět komiksy, čím dál víc z těch postav bude, ať už to můžeme převíc do nějakých her do budoucna ať už s tím můžeme pracovat jakýmkoliv způsobem je tady velký potenciál vlastně trošku oživit ty postavy, aby to nekončilo u toho, že je to jenom obrázek a to je vše zároveň Velmi pravděpodobně přijdou další série, které už budou větší, nebudou mít takové výhody, jako je Warriors of the Futureland, Mystics of the Futureland, People of the Futureland a tak dále. To znamená, bohové nám založí ten Futureland a on se bude dál rozvíjet a vytvářet svoji vlastní ekonomiku. Uh, poradenství a vzdělávání Future Digital. Vlastně taková vzdělávací agentura uh, Future Digital, uh, pomáhající celebritám, influencerům, značkám, online podnikatelům zapojit právě NFT a sociální tokeny do svýho vlastního ekosystému uh, pro crowdfunding, crowdfunding a financování vysněných projektů a vizí. A tak, jako to děláme my tady z Future Digital a aktivace, valuace a monetizaci komunity. A zároveň obohacení členů komunity daných influencerů, vytvoření vlastní tokenomiky, to znamená ekonomiky skládající se z digitálních tokenů, blockchainových tokenů a NFTček, a vzdělávání a marketing v oblasti Web 3.0 a stejně tak využití VR, AR, virtuálních světů a dalších moderních technologií Web 3.0. Tohle je náplň Uh, ty vzdělávací agentury Future Digital, která postupně a přirozeně bude, bude vznikat. A samozřejmě využijeme uh, kontakty, přístupy, které máme, aby jsme, aby jsme, pomohli budovat tyhle ty uh, blockchainové digitální komunitní ekonomiky i dalším influencerům, lídrům trhu. Uh, to znamená, to znamená, to je aktivita tady. A samozřejmě, když to budeme dělat, budou vznikat celý nový NFT projekty, série a tak dále u těch jednotlivých influencerů, značek a budou vznikat spolupráce. To znamená, můžete se těšit, že i z těchto věcí budete těžit jako držitelé NFTček Future Digital, konkrétně Gods of the Future Land, kteří z toho budou těžit nejvíc. A co další? A plánujeme určitě i nějakou československou sérii a aktuálně. Je náš pracovní název, o kterém uvažujeme, klíč ke svobodě. To znamená nějaký komunitní vzdělávací NFT, dost možná navázan na náš projekt Placen za existenci. Není to nic, co bych teď tady oznamoval, je to ve stádiu, ano, pravděpodobně se to stane, nemá to přesný harmonogram kdy, ale dovedu si představit, že to může být hodně, hodně silný. Zároveň. Uh, chystáme metavers knihu, to znamená to všechno, o čem já jsem tady mluvil uh, poslední měsíce, dát hezky uh, od A do Z, krok za krokem, uh, do knihy a dostat to, dostat to ke stovkám, uh, tisícům, možná i deseti tisícům uh, lidí uh, v češtině a v angličtině pak klidně tisícům. Ostatně tuhle tu moji knihu. A z nuly na milion, která se týká expertního biznesu a online podnikání a četlo víc než 38 tisíc lidí, to znamená to stejný chystáme udělat s metaverzem s NFTčkama a s Future Digital, to znamená můžete se připravit a že to bude veliký a bude o nás slyšet a tak co se týče zahraničí, a tady vzniká velmi zajímavý potenciál, tak už aktuálně je ve vývoji VR Play to Earn hra. Reálně už je hratelná, testujeme ji ve virtuální realitě, není ještě nikde vydaná, samozřejmě ladíme, ladíme. Očekává se příští rok, když všechno dobře půjde, a je to strategická multiplayer VR hra inspirovaná tower defense žánrem, ale převedená do virtuální reality, kdy spolu může více hráčů soupeřit a play to earn znamená, že tam přidáme NFT, přidáme, přidáme, tokeny kryptoměnu a kromě nějakého free to play módu, kdy se prostě klasicky jenom hraje a baví se u toho, tak tam bude i mod, kde se, kde se hraje reálně v rámci té ekonomiky a v rámci té kryptoměny, takže hraním půjde i vydělávat danou kryptoměnu. Tak, co se chystá dál? Co se chystá dál? Dál se chystá využít naplno naše know-how, který máme s budováním expertních biznesů Uh, jak projekt Placen za existenci nebo projekty řady našich klientů uh, jsou biznesy v desítkách milionů korun uh, jenom na maličkém uh, československém trhu. Uh, Know-how, který máme, je na světový úrovni v oblasti toho expert biznesu online vzdělávání. A to se teď chystáme propojit právě s NFTčkama a právě s Metaverzem a s Webem 3.0, protože málo kdo tohle dělá. Samozřejmě na anglickém trhu je spoustu projektů a lidí, kteří rozumějí NFT, blockchainu a tak dále, ale kteří zároveň rozumějí marketingu, online vzdělávání, expert biznesu, budování komunit, tak těch už zastolik není. To znamená, chceme k tomu přistoupit tak, aby, aby opravdu jsme využili to, co to, co jsme dělali, doteď, to co umím nejlíp. Vlastně, a to budovat expertní biznesy. A, a doplnit to právě o tenhle rozměr NFT, blockchain, virtuální reality a, a tak dál. To znamená, jeden ze zvažovaných projektů je Freedomky NFT nebo metapreneurs.com Uvidíme a, uvidíme, co zvolím. A. A v rámci tohodle je to celý o vzdělávání podnikatelů, který chtějí podnikat na webu 3.0, který chtějí rozvíjet svoje web 3.0 projekty. To znamená, sem se nám krásně vztahuje Metaverse kniha The Metaverse Book, doména TheMetaverseBook.com je zabukovaná Uh, the Metaverse Fest jako nějaký velký festival, summit, NFT festival, to znamená vstupenka na ten festival. a Vstupenka na ten festival uh, je NFT, který dál obohacuje komunitu. Uh, na festivalu vystupují největší tváře, uh, influencři, uh, co se týče právě NFT, metaverzu uh, a virtuální reality a dalších uh, exponenciálních technologií. Uh, spolu s tím uh, předpokládám, že vznikne a možná jako nejdřív ze všeho nebo velmi brzy Metapreneur Mind nebo Metapreneurs War, uh, War Room. A co to, co to je? Úzký Mastermind, 150 lidí uh, plus minus, kteří chtějí reálně budovat na globálním trhu nebo i na svých a lokálních trzích NFT projekty a tohle je mastermind, který jim dává možnost sdílet svoje zkušenosti v uzavření komunitě, prostě táhnout za to lano společně a růst tak a, mnohem rychleji. A obdoba například a, například N1 Platinum Mastermindu, který mám v tradičním expert biznesu, akorát na globálním celosvětovém trhu pro zhruba 150 lidí. Tak. A další nebo další celková vize, schrně celkovou vizi tohohle projektu, jednoduše hele, založ si podnikej na webu 3.0, vydělávej v Ethereum, dej dohromady komunitu, předávání hodnoty a blockchain, vytvoř si svůj vlastní metaverse, business. Je moto tohoto projektu. A samozřejmě budou vznikat série NFTček. Od těch vzácnějších, menších, po ty větší až desetitisícový série. Tak, jak je to zvykem v NFT komunitě. Tak, další projekt... Který, ve kterým vidím velký potenciál, je betterlifenft.com, kdy myšlenka je taková, začít stavět největší NFT, osobně rozvoj, rozvojovou komunitu, a ve virtuálním světě využívat těch nejmodernějších technologií, ať už jsou to NFTčka, ať už, je to, ať už jsou to sociální tokeny, ať už je to Ať už jsou to virtuální světy a virtuální vzdělávání, využívat to naprosto naplno, zároveň tam přinést kvalitní experty, kvalitní know-how, kvalitní obsah a posouvat lidi a, dopředu v jejich vlastním a, osobnostním růstu a osobnostním rozvoji. A zase plný využití know-how z expert biznesu a zároveň kontakty na experty kontakty na experty, který to know-how můžou předávat. Uh, máme tady projekt Placen za existenci, kde je řada skvělých speakerů, mentorů, expertů, uh, který vážně mají co předat a vážně mají tu světovou úroveň a přemýšlí, že půjdou na světový trh uh, a tady je příležitost se spojit, propojit lidi, kteří mají opravdu potenciál něco předávat dál uh, do jednoho mezinárodního projektu betterlifenft.com. Představte si 10 000 vydaných NFTček, který slouží jako přístup právě k nějakému membershipu, k nějakému klubu, kde to prostě žije a který posouvá svoje účastníky vpřed. A ta dlouhodobá vize, ta dlouhodobá vize, která mě naprosto fascinuje a který samozřejmě se budou muset posunout naše dovednosti, jako projektu Future Digital, a zároveň posunout i technologie, je Metacampus. A Metacampus si představují nějak takhle. Možná, že je vám to povědomí. Ano, je to, je to Apple Park, je to kampus Apple, ale vlastně něco podobného. Něco podobno si představuju ve virtuální realitě. Místo, kde se můžou uh, lidi z celého světa setkávat, kde, kde držitele našich NFTček uh, a stoprocentně držitelé právě bohů Futurelandu uh, budou mít... Svoje virtuální pozemky, který buď můžou pronajímat nebo na nich můžou dělat svůj biznis, můžou tam vzdělávat. Místo, kde se setkávají podnikatelé, kde se setkávají lidi, kteří se prostě chtějí posouvat v životě dopředu, který, který jsou vlastně ideální zákazníci těchto dvou projektů, ať už ať už Metapreneurs nebo uh, Better Life NFT, prostě lidi, kteří chtějí růst posouvat se dál, uh, tak jim umožnit v tomhletom kampusu vzdělávat se, dozvídat se o nových věcech, o nových trendech, uh, setkávat se, bavit se, uh, postupovat, uh, posouvat se, podsouvat se ku předu, uh, vytvořit prostě platformu, kam můžete zajít, takový miniměsto, a ne, moc velkou, ne moc velkou, a to není rozplizlý nic, ale vlastně tak akorát velký miniměstečko, kde je opravdu živo a kde můžete potkat lidi z celého světa, který vás inspirují, který vám předají know-how, který vás posunou dál. Vytvořit malou funkční ekonomiku v tomhle mini, mini městeč, městečku, metakampus ve virtuálním světě, ve virtuální realitě. To je něco, co mě hodně motivuje dlouhodobě a co věřím, že v příštích deseti letech dokážeme postavit, vytvořit a vdechnout tomu život. Přivést tam ti, ty lidi. Právě díky projektům jako je tento, jako je tento, a, jako je vlastně i tento, a, a tento, a tento, a, tak vyústění toho všeho je nablízkan krásný metakampus. To znamená, to jsou nějaký plány. Tak, jak je v tuhle tu chvíli mám ve svý hlavě, jak říkám, neznamená to, a neznamená to, že nutně, a nutně všechno bude realizovan do puntíku, tak jak jsem řekl. A neznamená to, že něco tam nepřibude, něco naopak se rozmyslí nějak jinak. Ale tohle je cesta, tak jak o teď aktuálně a přemýšlím. A v rámci future.digital tohle to je nějaký aktuální směr, aktuální strategie za kterým si jdeme samozřejmě tři bohové prodání top tři bohové prodání tito tři majitelé já ob, ob. ještě jednou obrovsky vám všem třem gratuluju protože jste udělali lepší rozhodnutí než si možná teď myslíte. A, a, já budu dělat všechno proto, aby jako způsob, jakým se vám to vrátí, byl jako úplná blbost. Prostě jako úplně, úplně násobný. Samozřejmě nemůžu nic slíbit, vydáváme se na poměrně rizikový a neprobádan vody, ale, ale v tom je v tom je to dobrodružství, v tom je ta cesta a ta cesta nabízí obrovský, obrovský možnosti. To znamená, pokud se k nám chcete přidat, pokud se k nám chcete přidat, tak v průběhu podzimu budou další, další aukce právě zbylých 21 bohů nebo konkrétně aktuálně zbylých 18 bohů, Guts uh, Gods of the Futureland. land uh, pamatujte, Gods Rank hraje důležitou roli. Všech 21 bohů bude hodnotných, ale Gods Rank tady hraje důležitou roli a, a bude zhodnot, jo, zhodnot, bude zvýhodňovat ještě v rámci těch 21 bohů ty, kteří přišli dřív. To znamená, Guts Rank, prodáváme podle Guts Ranku, takže uh, Perun měl jedna, Vesna měla dva, uh, Morana, a měla tři, a v, další, v další vlně aukcí zase budou ty s tím nejlepším gacenkem, který je a ještě k dispozici, a tak dále, a tak dále. Takže koupit dřív je lepší než koupit později. A to je, co jsem tím chtěl říct. A každopádně, a co tu chci říct za mě, tak jak to cítím. A teď mluvím ze srdce. Rozum by to neměl říkat, protože. Uh, protože rozumově ano, je to rizikový, ano, každý se to musí zvážit. Uh, ano, nedávejte tam nikdy nic uh, co si, na čem jste závislí, o co nemůžete přijít a jednoduše zvažujte to, je to vaše zodpovědnost uh, berte to tak že do toho jdete, pokud to chcete jít dlouhodobě, žádná spekulace na cenu, jo, ale co říká moje srdce, co říká moje nadšení, co říká moje zapálení pro věc, co říká Moje mise, kterou velmi intenzivně cítím, je, že jakákoliv nákupní cena jednoho z těch 21 bohů pod 10 éterů je zanedbatelná, pokud se podaří realizovat aspoň 10 toho, co mám v plánu, aspoň 10 toho, o čem se tady bavíme, aspoň 10 toho, co je vizí Future Digital. A já můžu říct, že většinou se mi podaří realizovat 50 až 80 toho, co mám v plánu To znamená, a někdy je mnohem víc. To znamená, to znamená, věřím, že to bude neskutečná jízda. A chci vás přizvat. Já poprvé mluvím o té roadmapě a takhle veřejně, takhle do detailu, a s těma nejlepšíma nápadama, a vizema a projektama, který v rámci této vize mám. A možná vás to inspiruje si koupit nebo a pořídit jednoho z těch dalších bohů v dalších aukcích, v dalších sériích, dřív než je během podzimu vyprodáme. Protože přístup držitelů, těch 21 bohů. Gods of the Futureland. Futureland, a uh, futuristických bohů, inspirovaných uh, právě slovanskou mytologií, tak právě těchto těch držitelů, 21 držitelů, bude součástí tohodle všeho. Budeme mít velmi úzký kontakt, budeme se o tom všem bavit, budete u toho a uh, budete do toho zapojení formou i uh, vlastně držení těch dalších NFTček, který budou přicházet. Budete získávat přístupy zdarma, budete získávat NFTčka zdarma, budete získávat přednostní přístupy uh, k dalším NFTčkům, třeba od těch influencerů, uh, který budeme konzultovat a tak dále a tak dále. Ty možnosti jsou tady obrovský a já gratuluju těm, kteří to pochopili, Přidali se ke mně mezi prvními třemi lidmi. To vyžadovalo určitě slušnou dávku odvahy, ale já si to cením, cením si té důvěry a jsem o to víc motivovaný tady všem předvíct, že ta hodnota, která se vrátí zpátky, bude násobná, násobná. A ti, kteří měli ten prst nad klávesnicí, nad myší, ale nakonec si řekli: Ne, do toho nejdu. Tak a, mojí motivací jednoduše je, aby si řekli: Sakra, že já jsem to tenkrát nekoupil. Takže a, tolik asi k budoucnosti future.digital. V nejbližších dnech se můžete těšit na nový Discord a taky na. Start projektu NFT Česky a samozřejmě pokud si myslíte, že se chcete k tomu přidat jako součást týmu, že dokážete, máte schopnosti, ať už třeba technické schopnosti a hledně blockchainu, dokážete třeba programovat smart kontrakty nebo, nebo psací schopnosti, chtěli byste psát nebo natáčet o NFTčkách nebo zpravovat komunitu a tak dále a tak dále, tak tak se prostě jednoduše ozvěte na mail mail.future.digital a stejně tak, pokud chcete být součástí jako ti insideri, pokud chcete být jednou někde u něčeho hned na začátku a využít tu příležitost, tak sledujte zbylý, zbylých 21 bohů a příchozí aukce Gods of the Future Land během podzimu. A mějte se krásně, Uh, díky, že jste sledovali až do konce a uvidíme se ve Futurelandu. Ahoj!